Čau, já jsem Ondra Bartošuk, vítám vás tady na svatohorském Dautamnu v Příbrami a vyhrál jsem dneska kategorii Masters. Trať byla oproti loňsku trošku předělaná, jak vlastně v horní části, kdy se najíždělo do lesa. Parádně vyšejpovaný les, upravený drop, za dropem nová pasáž, nová sekce, kam to vedlo vlastně přes dvoják a zpátky se to navazovalo do města. Bylo to delší, víc technický, tady byla za mě naprosto super. Mockrát děkuji organizátorům za tuhle tu perfektní akci, za přípravu a já se určitě těším na příští rok.